Takže, hello everybody, já vás tady vítám u dalšího videa ze hry Warhammer 40,000 Dawn of War Second House Rising. A hned z začátku bych se chtěl omluvit. Videa teďko nevychází zhruba tak, jak by měly, snažím se je dooploadovávat, abyste je tam měli, ale bohužel, když se snažím uploadovat na jakýkoliv jiný server než na YouTube, tak to jde v pohodě. Uploaduju svojí normální rychlostí a prostě na ulož to třeba jsem dokázal svoje video nauploadovat během těch hodinky a půl. A když to dám uploadovat prostě na YouTube, tak se tohle to samé video uploadovalo 6 hodin. Jo. Nekecám, fakt prostě 6 hodin. Jo, mezi tím to ještě dvakrát spadlo a možná taky proto 6 hodin, nevím proč, prostě nevím proč mám teď s YouTubem takovýhle problémy. Každopádně se je budu snažit vyřešit, ale já se rovnou teď vrhnu na natáčení další mise s tím, že tentokrát bych chtěl opravdu držet ten limit, ne že to bude z 52 minut. Takže já se rovnou tady vrhnu na démona Ulkara. Tak, jak já jsem včera nevím proč, ale byl jsem Kapitán Diamondis, to je to jméno hrozně líbí, ono je hrozně hezký. Kapitán Diamondis, to je hrozně úžasný jméno, prostě úžasný, hrozně se mi líbí, co bude, mám takový podezřelý pocit, že se vrhneme na další datadisk. Na což se já samozřejmě velice těším, protože tohle je úžasný příběh, že jo. Jasně. The Emperor guides you to victory, Blood Ravens. No, to se neboj. To jako, my snad zvítězíme, no. Ale ne, nejsem si tím teda úplně jistý, jinak tohleto video natáčím dost pozdě, ale ono je to úplně jedno. Hele, počkej, kde mám svoje normální jednotky, jako tohleto? Co to jako má být tady to? Tohle asi není moje normální jednotka, co? Jo, jasně. Vyžíští cestu pro blížící se útok, jo. No, tak výborně, no. Tak to zní jako velice úchvatně. No, já se podívám, jestli natáčím a hned budu zpátky. O, ano, natáčím. Tak jo, tak jedem. Pojedem třeba tudy. Vůbec nevím teďkon teda, co tohle to má jako bejt. Aha. Dobře. Mhm. Jo, tohle se má asi ničit tím Erkem, že jo. Jo, pecka. Mhm, jo takhle, oni jsou tady tanky, jo jasný. Takže teďkon tankama zabijeme tanky a pak se na to vrhneme. Jinak tentokrát mám stopky, výjimečně. Ty naházej tohleto sem. No, jako nevím, nemám žádný příkazy teďko momentálně, teďko bych jako třeba přežít, no nějak. Opravujeme vozidlo. Jo, aha, takhle jo. Jo, jasně, ono když se opravuje, tak nemůže skoro nic dělat, jasně, chápu. Chápu, ale aspoň neumře, no. Jako vtipný, no. Tohle to je jako hodně vtipná mise, musím teda uznat. Takhle si musím označit jen jednoho, aby se mi ty schopnosti nezdablovaly a nepoužili se mi v obě. To jako je dost jako nepříjemný potom. Tady střílej, boom. Boom. Dobrý, jedem. Jedem hoši, jaj, co je zase tohleto. Tak, ty prosím tě, to naházej rovnou takhle jako sem. Mhm. Tak jo, tak tohle to bude vtipná mise zase jednou. Já schválně zkusím, co to udělá. Charge. Mhm.
Jo, takhle, jo, tak to zní jako velice, velice, jako velice cool, no. Tamhle střílej. Tak, pecka, zastřel to už konečně. Bomba, tyjo, bombastický přímo. Jo, jasný, místo toho, abyste do mě stříleli, tak do mě pojďte jako napřímo vlastně. To je jako kdybyste si vzali prostě kalašníkov nebo prostě pistoli, došli ke mně a místo toho, abyste po mně stříleli, tak jste mě s ní začali mlátit do hlavy. Jako asi jste mě taky časem umlátili, ale myslím si, že vaše šance na vítězství by se jako značně snížily, no. Dobrý no, tak ten tank přejeď pro jistotu. Jo, počkej, my bychom se mohli opravit. No, teďko je to úplně nejlepší, no, když do nás bude střílet tank. To je jako úplně ta nejlepší varianta, kdy se začít léčit, no. Tamhle no, tam použít. Jo, takhle nějak bych si to představoval. Dobrý, tak jedeme dál. Jedeme dál, jste dva, tak byste to snad měli zvládnout. Tak, pecka. Ještě tohle to nějak zabijte. Jo. Jasný, zase na mouku budeme brát tyjo prostě bazuku, tyjo. Pecka, tyjo. Představte si, že normálně, když vám lítá kolem hlavy moucha, tak co udělá normální člověk, že jo? Vezme si plácačku a dej plácnout. Ale ne, vy prostě nejste ten normální člověk a vy si místo toho vezmete na záda bazuku a vystřelíte na ní bazukou. Tyjo, to je prostě obdobný případ, jako ne proti tomuhle tanku samozřejmě, ale tam prostě nějaký panáček s mečem, jako, tak to super, jako. Si může nechat zdát, jako. Tady nejsme v Narutovi, jako. Takhle, tam to hoď. Tak, střílej, zastřel to už konečně. Tak, další. Hele, víš co, já mám takový malý nápad, ty se trošku stáhneš teďkon momentálně, protože máš životů prostě málo. No já se budu snažit, no, ale já tady napřed potřebuji zničit úplně něco jinýho, chlapče. Tak, tohle. Jo, aha, to není tank, to co tady po mně střílí, jo, jasný. Už to chápu. Tak, tady tohle to nech léčit. A já teďkom použiju tohle toto dvojitý V a použiju ho sem. Well done. Strike Force Fury, launch attack. Tak, aha, a tady se nám teďkom vysadí jednotky, jo. Nebo jako co? Jo, tady za nima, jasně. A ty dva tanky jako co? Today we regain the honor of our chapter. Jo, takhle. Aha, a kde jsem přiletěl já? Který jsem já? Který jsem já? Nevidím se. Nevidím se. A nevím, jestli jsem znova zapnul natáčení. Já se na to asi podívám. Jo, já se na to podívám hned teď. Zapnul. Dneska je to takový trošku chaoticky, to já jsem se... We should divert to support Captain Angelos. By eliminating the Black Legion defenders, we can stem the tide of Blood Raven. A tohle můžu, jo, tohle to můžu pořád ovládat, jasně. Lord Elivas was right. The loyalists are trying to outflank us. Neboj se, neboj. Jsem to nahoď. Jako doufám, že se mi povede to očištění, že jich prostě nezemře tolik. Koukám, že je tady i Tool. Tohle je Tool, předpokládám. Ne, to je Dragonaut obyčejný. Dobrý, střílejte, střílejte. Máme 6 strát zatím. To zní dobře. To nezní blbě. We are too late. No, the demon is manifest, but not yet free.
He cannot yet leave the keep. Tak, tamhle, hoď to tam, šup. Yes! Come and feel Nurgle's embrace, Blood Ravens! Mhm. Takhle nějak bych si to jako představoval, no. Feeds on our brothers' lives! Jo, neboj se. Všechno bude. Už nemáme teda to, už nemáme naše tanky, ale to nevadí. Jo, a co s ním jako? Commander, deploy your strike team and destroy that demon. Everything depends on it. Avitus under attack. It is done. Jako já rád zničím úplného čiště. Mě fakt úplně jedno, to je mi úplně šumafu. Ale potřebuji, aby mi napřed přežili moje jednotky. Sem se teleportuj, šup. Fallen? Jako on padnu přímo u toho, jo. To si ze mě snad někdo dělá srandu, ne? Ach jo. Vy mi to neděláte jednoduchý, lidi, prostě. Neděláte mi to jednoduchý vůbec. To ne, že vy jste tady byli od toho, jo, ale... Sem se teleportuj, šup si. Tak jo, jdeme dál. Koukám, že nám tady pořád běží minimalizuj ztráty, jako, ale já bohužel jako už nevím, jak víc minimalizovat ztráty, jako to... Fakt jako nechápu trošku. Hele, tady jich je nějak hodně moc, jako, hodně moc. Tak, začnete lítat, chlapci, a když začnete takhle lítat, tak to znamená, že jste mrtví vlastně, už víte. Tak, bezva. Jsem rád, že jste takhle brzo umřeli, no. Možná jsem to použil trošku špatně, ale to je jedno. No tohle to vlastně nemůže používat moc u sebe, takže já to pak hodím do té vřavy. Někam. Jo, prosím tě, Cyrusy, ty zase běž obsadit tohle. Ty si běž tady hrát s tímhle. A komandéry kde? Jako obvykle není tam, kde by ho člověk potřeboval, že jo? Jo, bezva. Pecka, takže tam vůbec nechoď. Prosím tě, běž někam sem. Jo, tak ty se stáhni se na naše původní stanoviště. Seržant Tadeus, kde je seržant Tadeus? Ano, zase ne tam, kde by ho člověk čekal, jasně. Chápu. Jo, tak tohle jsem úplně jako nechtěl, ale... No, to já vidím, že teďkon už si tam, kde by tě člověk čekal, no. Tak, pecka, odporti se! Ježišmarja, já jsem ti říkal, aby ses odportil, no tak teďkon už utíkej, no, utíkej po svých prostě. Jaj, tady jich je prostě hodně moc, jako. Na každém kroku, tyjo, co to je tady to, jako. Tohle to zkus obsadit. Jo, ty to neobsadíš prostě, protože jsou tady oni, že jo. Bezva, to je pecka, tyjo. Pecka, naprosto pecka, jako všude jsou, tyjo. A co já s nima, tyjo, to se tady s nima mám jako co, tyjo. No, tohle to nepoužívej, prosím tě. Bezva, tak tohle to obsaď, když už jako takhle to máš. Tadeusy, ty prosím tě tohle to znič. Znič to! Jej, ty jsi trotl nebo co jsi, tyjo? Pojď sem. A znič to. Pojď sem. Sem pojď. A znič to. Dobře, neumíš. Dobrý, v pohodě. Máme na to jiný lidi. Vy to zničíte prostě. To jako já už vím, že ty to zničíš, ale jako předpokládal jsem, že by bylo fajn, kdyby to zničil taky někdo jiný občas.
Tak, zásoby trhavin, to se jako hodí. Tady do tohohle střílej, tak. Ty si hoď stealth a zkus se podívat někam sem trošku dál. Teď to vypadá, že půjdeme tudy. Že nepůjdeme tam tudy horem. Tak, a kde máme komandéra a Tadeuse? Tady. Takže sem. Tle pecka. Ne, prosím tě, nechoď až k němu. Tady dej tohle. Dobrý, stáhněte se k nejbližšímu majáku, on není moc daleko. Tentokrát není moc daleko, takže byste to mohli zvládnout, chlapci. Ty postřílej to tamhle, hele. Já teďkon ukážu, proč to tak nemám rád tohleto, jo. Protože ono to jako vesměs nedělá to, co byste potom chtěli, jo. Vesměs to funguje jenom takhle, jo. Takhle blbě prostě. To špatný, no. No, další zásoby, pecka. Vždycky jsem toužil po dalších zásobách. Je to tady. Takový nápad, co kdyby se sem takhle skočil a tady to takhle zahodil. Protože ono, když to na ně spadne, víte, tak ono je to zabije, že jo. Logicky, a protože tam stojí i ten tank, tak by mu to mohlo jako něco ubrat, že jo. Jako mohlo, že jo, no ale... Dej tohle. Tak, boom, teďkon jsem si zničil samozřejmě tohle, což mi moc jako nevadí, že jo. Ach jo. Je jich tady prostě zase hrozně moc, jako. Dobrý, tak já vezmu zase Syra, protože Syrus proti těmhletěm obrněncům nemá moc velkou šanci, že jo. O, tak tohle to je pro Tula. To je něco přímo pro Tula, hele! Proč to tady nejdeš obsadit, chlapče? Proč? Tady, postupujte dál. Vstupujte dále do vozu, ty. Tak, ty pak tady odsud ze zhora sem hodíš tuhle tu bombu, jo. Tak nějak bych si to představoval. Jo, tak ty to tam prej nehodíš, ale to nevadí. 3, 2, 1, boom, plesk, tak, já zkusím ještě trošku takhle popojí. Jo, dál už to nejde, jasný. Chápu. Jako já nejsem úplně tak jako hloupej, takže já jako pochopím různý věci. A třeba pochopím i, že Tadeus by jako mohl skočit sem. Tady, tak. Jo, hele, a ty bys mohl jít domů, že jo? Ale ty už domů nedojdeš, jasně, chápu. Jo, tak tohle je dobrý, tohle se mi hodně líbí. Tohle to bylo hodně vtipný. Velký vtipálek. Dnesky jste mi ho sem nahodili, sem nahoru, tam kam zrovna jako bych si přál, aby došel, tyjo. Bezva. Jako zatím nám tolik jednotek zatím nepomřelo, ale pořád ještě myslím si, že nejsme ani v půlce mise, jo. Jako myslím si, že ne. No, uvidíme. Tak, tady vezmeme tohle a... Jo, jasně. No, ono se ho stejně pak nedá použít na bose, takže já to takhle použiju sem. Tak, já totiž chci zničit tohle, protože oni z toho samozřejmě chodí, že jo. Jak jinak. Jdeme, postupujeme, jako postupujeme. Tady ty zastřel tohle. Bum. Dobrý, hele, tak ty se stáhni, protože ty už jsi sám. Jdeme dál. Hele, další item, prostě tady je itemů hrozně moc, protože je tady samozřejmě taky hrozně moc panáčků.
Kdyby ses mohl teleportovat sem momentálně, protože fakt jako momentálně bych ocenil. Tak, bezva. A teďko nejdeme kam? Kam teďko, jako? Kam? Kam jdeme? Tady jdeme. Dobře. Jako to není problém zas takový. Jako moje hlavní jednotky se tam samozřejmě můžou teleportit. Jako kam jdeme? Jako od někud přišli. Dobře. To chápu. Mně je celkem jako jasný. Tady nám jdou další posily. To taky chápu. Jsme zhruba tak jako v polovině těch jednotek, co nám můžou zemřít, respektive, jo jasně, jo, to je 70 a těch posledních pět je jako rezervička, jako. Jo, hele, kámo, tak ty se už teleportuj sem, jako, ty se potřebuješ prostě doléčit, jako to, jako o tom se s tebou vůbec nebudu bavit. Jo, ty prostě jako skočíš sem takhle a vybiješ to tady prostě, protože tyhle ty to je prostě nehorázný zlo. Když to doleč toho komandéra takhle, protože jinak tady budeme čekat prostě 300 milionů let, jako. Tak, umřelo to. Umřelo, a já vůbec nevím, kudy jako máme jít. Nejspíš tudy. Dobrý, takže já chci jít sem. Nemůžu, jasně. Takže já to budu muset vzít. Jako co je? Co je, to je jako nějaký bůh nebo? Jako co se děje? Co teďko jako se plánuje? Jako já se potřebuju dostat sem. Kudy se tam jde? Támhle tudy. Dobře. No, tak tyhle ty jednotky mají dva tanky, ty si s tím nějak poraděj. Snad. Jako při nejhorším neminimalizuju ztráty, jako když to mě sice bude mrzet, protože se potřebuju očistit, ale... Jo, tudy. Pecka. Tudy se má jít. Dobrý, hele, tak jo, tak já jdu tudy, jako já tady nebudu prostě čekat 300 milionů let, jako než se tahle ta velká žlutá armie jako rozhoupe. I commend you on your persistence, Vladimir. Even faced with the shame of your brother Targus, you struggled. Ta nás naopak popohnala trošku, chlapče. Determination could accomplish a great deal if backed by the powers of the dark gods. As it is, ty tam vůbec nechoď, ty nám to tady zatím popsaj. Poraz šampiona chaosu Eliphase. To já klidně jako porazím, to mi nedělá zase takový problém. It was left to me to manipulate Captain Angelus into launching this attack. Tyjo, on má 400 000 životů, tyjo, proč tady všechno prostě musí být tak neuvěřitelně silný, tyjo. Mám takový menší nápad, jo. Šup. No přes zničte tohle, protože z toho oni samozřejmě vylejzají, že jo. Si vezmu tebe a s tebou to takhle půjdu ničit. Eliphas, ty jsi Eliphas. Tak, ty bys nám mohl dát tohle, stejně to tady pořád nalézáme na zemi, jako všude úplně, jako. Tak, pecka, a ty už se stáhni, ty už se jako stahuj. Tak, jdeme dál. Enemy has us in close combat.
Jako o mě nemějte péči, o mě vůbec, jako já to tady nějak přežiju. Hlavně vy se tady držte, jako vůbec se nedržíte, chlapci, jo. Tady dost jako umíráte, ale já bohužel jako nemůžu nic s tím udělat. Jako já si tam nemůžu dovolit nechat nějakou jednotku, jako jen tak, jako pro srandu, že jo. Jo, tak to se moc nemáš. Šup, pecka. Jo, on má prostě neuvěřitelně mnoho životů. Znič to. Pecka, tak ty teď bych zničit tohle. Co je tohle? Kde se to tady zase vzalo? Pojď sem. Co to zase je tady? Jako, mě by zajímalo, odkud tam jako chodí, jo. Protože tady už nic není. Tady nic není. Vyzva, vyběžte do toho a ty střílej do toho, ne? Co tady děláš, ty? Proč nestřílíš? Tak onem, ty jo, tak už ho zabijte, ty jo, teď je jeden. A vás je tolik prostě, jo. To já vidím, že aby tu se Andr... A do prkínka taky, ty přivem tohle a stáhni se sem. A přes zničte tohle, to je prostě alfa a omega všeho, jako. Tady prostě mi pořád budou lítat nějaký jednotky ošklivý, jako. Tak už umři, Eliphasi. Jsi možná šampion chaosu, ty jo, ale prostě umřeš, jako. Už se tady s tebou crcám s touhle misí prostě půl hodiny, chápete to? Půl hodiny. Mě vůbec nezajímá nějaký zásah do zadního pancéřování, jako. Eliphas prostě už umře. Hele, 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 no, tak tohle je blbý, no. Tady prostě za tuhle misi nebudeme mít téměř žádný body, jako jo. S tím já už jsem se smířil, protože tahle ta mise, ta je upřímně řečeno, úplně na nic, jako. Tak to je ono. Brothers. Eliphas again proves to be a disappointment. His refusal to accept death. Is an offense to grandfather. Tak to je ono. Still, he served his purpose. Tak to je ono. Ready for orders. Acknowledged. Tak to se mám teda, že jsi odpoutaný. Jo, připoutaný, mě to úplně jedno, co jsi, jo. Prostě budeš mrtvý, jako. Devastator Marines, ready for combat. Withdraw. Take your position, brother. Tak, tohle to běžte zničit, já tady chci tyhle ty bedínky. Tak, další bedínka. Tak. A odcházíme. Odcházíme, hoši. Dobře, tak se ještě vrátíme. Tak, a jdeme. Ty si nahoď tohle. Ty se zase teleportuj pro změnu. A jdeme. Jdeme, jdeme, postupujeme na... na toho zmetka malýho. Já si tady samozřejmě chci ještě obsadit tohle. No a už máme půl hodinu za sebou, jako tady jedna mise už je na díl jak na půl hodiny, jo, tak to je super. Tak, šup.
Ohoho. Tak takhle nějak bych si to představoval, no. Tak takhle nějak bych si to teda nepředstavoval, jsem chtěl říct. Jo, jo, to teda jo, no. Protože jako tě nezvednu, dokud, tyjo, prostě ne, budík, tyjo. Vá, časovač, to já jsem chtěl říct. Ach jo, tohle jsem teda nečekal. Chlapče, zklamal si mě, myslel jsem, že už máš dost životů, ale ty očividně jako ne, no. Ach jo, tak jo, běž ho zvednout. Tak jo, skoč se vyléčit. Zastřel ho. Pecka. Pecka, ty. Takhle. Tohle. Obsadit. Assault squad repositioning. To se neboj, to ještě assault squad bude mít repositioning jako. Objective taken. To jako rozhodně. Protože já teďkon, teda nevím jestli assault squad, ale já teďkon beru. Ne, tohle to ne. Tohle beru. A jdeme. Jdeme se podívat sem. Tady by měl být někde Ulcair. Nebo jak se to čte, Ulcair. A budu zcela volný, pak zničím celý sektor. Tak to ono. Tak to jo. Tak, tady by se mělo být někde, jo, tady jsou ve stealthu jako všichni, jasně. Protože já jim poskytuju stealth, samozřejmě. Velký Ulcairem. Mám pro tebe takovou... Ne, ty mě vidíš! Ty mě vidíš! Jak to, že mě vidíš? Jak si dovoluješ mě vidět? Pojď sem. No, pojď kousek ještě. A, koukám. Tohle to na tebe nemá moc vliv, no. Tak jo, tak jdeme. Ready. Understood, brother. Allied infantry destroyed. Dělbo má 500 000 životů, proč tady má všechno prostě takový kvantum životů? Mě zajímalo, kolik komandérovi ubere na ránu teda. Ale kam jdeš? Kam jdeš, čumí? Očkej, pojďte sem, já mám takový nápad, tak jestli je to bug, tak jako docela vtipnej, no. Jestli jako dokáže jít jenom do určitýho okruhu a pak se musí zastavit a obrátit a jít zase domů, jako. Skoro bych řekl, že tohle nedáme, protože tak rychle ho nezabijem prostě. Jako nejsem pán bůh. Mám takový nápad, šup. Au! Utíkej! Všichni do Ulcaira. Mám takový nápad, šup. Pojď nám sem na healovací totem. Aha, dobrý, no tak tohle to je velký vtip, tohle to je jako hodně velký vtip. Dobrý, tak stahuj se, ty se taky stahni. No, ty jsi mi velký kulíšek, kámo, jako. No, tak tohle je pecka, jako, to fakt nevím, jak ho teďkon zvednu, jako, doufám, že se mi to nějak povede, nějakým zázrakem. Velkého nečistého, jo, dobrý, no. On je možná velký a nečistý, ale on je teda hlavně nečistý, no. Dobrý. Doufám, že tady někde není poblíž teda, protože já tady potřebuji umístit bombu a tohle vybouchnout jako ve stealthu. Když já teda můžu zvedat ve stealthu, jo, ale... Au, Ulcair mě vidí, Ulcair mě vidí.
Aha, dobrý, tak tohle to nepomohlo. Jaj, zničte to! Dobrý, dobrý, tohle nemá smysl, jako tady bychom se mohli mlátit jako 300 milionů let a já bych nakonec stejně prohrál, že? Jo, tak tenhle ten boj bude na hodně dlouho a myslím si, že 4 minuty mi na to stačit nebudou, jako. Jako myslím si upřímně, že ne, no. Jako celou dobu tady se mnou běhají tyhle ty žlutý otrapové. Ale nemůžou tady být ty na závěrečný boj, že jo, aby mi tady pomáhali, že jo, ne, oni tady prostě nemůžou být. Enemy combatants in the field. It takes more than that to stop. No, tak ty se rovnou můžeš začít stahovat, jako. Devastator Marie, advance on the enemy, brothers. Bez vapecka. Kolik máš ještě životů, chlapče? 400 tisíc, Tak to je bezva, no. Proč dej zase na ně, ty jo, mají nejmín životů, ze všech těchhle těch si vybíráš ty, co mají nejmín životů, prostě. Pojď sem. Kam to jdete zase, proč jste až u něj? Proč jste až u něj? Ojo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 j
všichni budeme zdrhat. Momentálně zdrháme naprosto všichni, až na tebe. Co je, kdo to je? Avitus. Avitus, jo jasně no, tak tady už se koukám tady sám úplně bezradný jako. Jako Ukeir, jako už jsme mu dost ubrali. Na druhou stranu ještě mu fakt jako dost zůstalo jako jo. To já vidím ještě tak na 2-3 návštěvy. No, ty návštěvy ještě 4krát, tak je to takhle použijem. Má ještě někdo nějaký schopnosti? Jo, ty máš schopnost, počkej. Tak tady, tak, tak to do něj vyšli. Stejně je ta schopnost úplně na nic, že jo, tak aspoň ho naštvem ho. Protože jinak fakt nevím, tahle schopnost tam jako k ničemu jinému moc nehodí, takže. Šup. Jako já fakt nevím, jako co tady mám dělat, jako tady. Tady tohle to je fakt awesome jako. Přijde zkusit sem, jestli to ještě funguje jako. Jako doufám, že to ještě funguje. Ne, očividně už to nefunguje, dobrý. Prosím tě, tak jo, ty mi sem nahoď takhle tečku. Uvidíme, jestli to pomůže nějak jako výrazně. To co chceš? Kam jsi mě to odtáh, jako co předpokládáš, že budeme dělat? Jako o co ti jde? No tak to jsi zohodil celkem jako dobře no, tak ty už můžeš jít taky domů a... No a ty ho zkusíš jít zvednout, jako, i když teda nevím vůbec, jak to uděláš, ale... Jako nechám to na tobě, jo. Jako plivat umíš hezky, no, kámo, to je jako, jo. To jako, plivač, to si solidní, no. No tak já nevím, tak já možná zkusím vzít komandéra a nějak se tam teleportovat, nebo já fakt nevím, jako, co budu dělat. No tak jo, máme za sebou 40 minut. A já fakt nevím, co budu dělat s Ukeirem jako. Fakt to nechápu.
Ulkar je veliký a nečistý a máme nějakou budovu pod útokem, jo. To mi jako vysvětli, kde mám nějakou budovu pod útokem, no nevím. Jo. Jo, hele, já se zkusím teleportovat zase zpátky domů. Teleportuj se. Jo. Dobrý, teleport nám vyšel. Kde je Tadeus? Tady, už doběh. Dobrý. Tak, já zkusím rozbít tuhle tu bednu, třeba tam je něco hezkýho, jako fakt nevím, to je něco nějaký ultimate item, jo. Třeba další orbitální bombardování, nebo já fakt nevím, co by tam mohlo být, jako co by mě teďko mohlo zachránit. Dobrý no, tak jako asi jdeme. Jako dávat tohleto do Ulkeira nemá vůbec žádný smysl, takže já doufám, že ano, ani tohle toho nezabije už morovýho šampiona. Tyjo, těch tady je prostě. Kdyby aspoň nevyvolával tyhle ty malý prevíty, jo. On sám o sobě už je jako dost jako silný, jo, a ještě... Dobrý, no tak já to sem zkusím nějak tak povolat, takže ty budeš stát tady. Ty budeš stát tady. Ty budeš stát tady a ty tam pro něj zajdeš. Uvidíme. Takhle tam pro něj doběhni. Nazdar. Jsi velkej, vošklivej a já jsem malej, ale hezkej. Takže uvidíme, kdo z nás dvou je hezčí. Takže silnější si 100% ty jako. Assault squad ready, relocating. Dobrý, až na něho mají všichni ještě plno, dobrý. Takže vy se stáhnete, protože vám jeden chybí. Ty se taky začneš ustahovat, protože bych byl nerad, kdyby jsi umřel. Ne, my nepotřebujeme nový target, jako tenhle ten target nám vystačí ještě na mnoho a mnoho dní, jako. O, dobrý. Takže já bych to viděl na regroup, jako. Regroup. Protože jako jinak fakt nevím. Regroup říkám. Tak jo, regroup, takže tady. Jo, počkej, ty bys mohl zničit tohle. Mohl bys to pro mne prosím dělat. Očividně ano. Ano, trhaviny bez. Pecka. Takže, tady. Ty zase do prostřed. Ty si stoupneš takhle sem. A ty půjdeš takhle sem. Děláme tady na něj opět takovouhle past, ta očividně funguje, tak se jí budeme držet tohohle plánu. Dneska teda opravdu dvě mise nestihneme, ani kdybych se prostě rozkrájel, tak dvě mise nestihneme, ale to nevadí, protože my stihneme jednu misi. Ne, my už jsme ji nestihli, ale to nevadí, prostě jako nemůžu tu misi dělit, že jo, takže si ji prostě zahrajeme, ale řekl bych, že bude tak hodinová. Ale pojď krasavče, pojď, no tak, ahoj, koukej, tady jsem, tak hele, a já už běžím, víííí, aha, ty už mi pro jistotu ubral půlku život, to jasný, koukám, ty mě musíš mít ale hodně rád, viď, koukám, ty jsi s mě přitáhl, já jsem od tebe odskočil, no, tak nějak takhle, ne, žádný relocating, ne. Ale neplivej tady po mně a pojď. No koukej, už na tebe dostřelíme. Takže už jim zapínám tohle. Tak, pecka. A už bojujeme. Takže ty nám zapni tohle. Zářvy pro vítězství. Aha, ty už jsi sám, dobrý, hele, tak už běž domů. Jo, Ulkeir umřel.
Jo, jo, jo. Jo, tak to je dobrý, no. Ale umřel s kámo, jako. Mhm. Jo, neboj. Mhm. Jo. Tak to se mi moc nelíbí, že znova něco okusím, ale to nevadí, no. Docela se mi tam nelíbil jako i ten bug, že oni tam pořád vylejzali, jako. Čivně nám neumřel komandér za celou dobu, což jsem si ani nevšiml teda, že jeden z nás přežil. A to nevadí. Ó, ukázka. No a dostali jsme spoustu ocenění. But a more terrible battle remains ahead. Our chapter is in the hands of a madman and a heretic, Kairos. He who should be the greatest of us all has bargained away his soul to the powers of chaos. And we are branded as renegades and traitors. My brothers, yeah. This cannot, this will not stand. Commander, you and your brothers have suffered most under this corruption. Kairos branded you as renegades for the temerity of standing against the Black Legion. Yet you refused to yield. You battled the ways of man and purged the corruption within your own ranks. Together, we shall gather those in the chapter who share your courage. The courage to jako my tam nejspíš má být. Já se jinak, já jsem moment nemluvím, protože já se soustředím na to, co tam jako povídá, jo. When that day comes, we must all be ready. Let none find us wanting. By chapter and emperor, let none find us wanting. Tak tohle jo, no, to je dobrý. Ale kdo pak je tohle? Že by Eliphaz? Co pak to bylo? Aha, tím jsme dokončili kampaň. Aha, podařilo se ti porazit Černou legii, zničit zrádce ve vlastních řadách. Stojíš po boku Gabriela Angela a společně jste připraveni postavit se kacířství kapitulního mistra Kaira. Bude to tuhý boj, ale nakonec vrátíte kapitule její čest. Ohohoho, to znamená, že příště se vrhneme na to. A jsme andělé smrti dokonce. Mhm, 15. den. Čistý v císařových očích. Jo, tak to nejsme zase tak nějak moc zkažený. Mhm. Tohle to myslím nepotřebuji vidět. Tohle to je celkem dobrý. Že jsme to dokončili. No a příště nás čeká teda už další datadisk. Retribution! Neboli odplata. Takže to je naprosto super, to jsem fakt nečekal, že to už bude takhle brzo. A hlavně jsem na začátku říkal, myslím si, že to bude za chvilku končit. Ale pak jsem nečekal, že to bude tenhle díl. No každopádně já jdu natáčet ten Gothic, jak jsem říkal, že ho budu přetáčet. A budu se na vás těšit u dalšího videa. Takže sayonara, přátelé.